Ahoj, tady Jindra Polák z kapely Jelen, zdravím Štěrkovno Open Music. Ležím po kuchyňským stolem, a už nemám sílu po 20. stát. Moc děkujeme za pozvání, moc děkujeme na to, že jsme to zase mohli bejt po letech. My jsme tady vždycky hrozně rádi, ta atmosféra je jedinečná a musím říct, že jsme si to užili jako vždycky možná ještě víc. Přestože pršelo, lidi zůstali a bylo to úplně fantastický. Takže děkujem a budem doufat, že se brzo uvidíme zas třeba příští rok. Čau!